Olomoucký kraj a rizikové místo v severní části regionu. Na frekventovaném úseku silnice první třídy u obce Libivá mezi Mohelnicí a Zábřehem. Za poslední dva roky zde došlo ke 22 dopravním nehodám s bilancí 23 zraněných, z toho dvě osoby těžce. Odhadnutá škoda činí téměř 7 milionů korun. Hlavní příčinou nehod je nepřizpůsobení rychlosti stavu vozovky. Je to vlastně úplně neškodná série zatáček, ale bohužel je tam celkem negativní klopení té komunikace, je tam rychlost snížená na 70, kterou prakticky nikdo nedodržuje, a potom stačí vlhčí počasí, ranní mlha nebo prostě po dešti, dochází ke smyku, velmi často je to odražení od příkopu zpátky na komunikaci do protisměru a dochází k nehodám. Naštěstí nejsou tragické, ale hmotné škody narůstají. Při opačném klopení a ve spojení s překročením povolené rychlosti musí motoristé počítat s tím, že zatáčky vynáší ze silnice. Rizikové místo v inkriminovaném úseku je zejména u odbočky na obec Květín. Je to v podstatě série levé a pravé zatáčky v pohledu od Mohelnice. Není to nic, co by bylo nenáročné pro řidiče, ale je zkrátka ta kombinace toho horizontu a negativního sklonu vozovky při přecenění sil toho řidiče, tak zkrátka to vozidlo se na té komunikaci neudrží, ale ta komunikace za to opravdu nemůže, ta je bezpečná. Situace u Libivé se probírala i na krajské dopravní konferenci v Olomouci. Pozitivní zprávou je, že v tomto případě se už odborníci shodli na preventivních opatřeních. Zvýšení protismykových vlastností je to nejrychlejší a nejekonomičtější řešení, které 100% zabrání těm fatálním nehodám, které se tam stávají. Je to priorita pro to vyřešit v nejkratším čase, to znamená, že my budeme akceptovat názory a návrhy odborníků, dopravních expertů a provede tam vlastně protismykový nátěr z obou dvou směrů, to znamená od Zábřehu i od Mohelnice a doplnění potom svislo dopravního značení, které upozorňuje na toto nebezpečné místo.